Ptá se bruneta blondýny. Hele, prosím tě, jsi ještě pana? Blondýna chvilku přemýšlí a řekne, ještě ne. Přijde krakonoš do pekárny a říká, dobrý den, já bych si vzal půlku Šumavy. A tatínku, dělej taky židi, vánoční nákupy. Jenom prodeje, synku. Jenom prodeje. Hele, kdyby ses mohla vybrat, jestli půjdeš běhat nebo uklidíš, na jaký film by ses podívala? Přijde manžel domů, vypráno, vyžehleno, uklizeno, uvařeno. Přijde za ženou a ptá se, miláčku, že tebe blokli na Facebooku.